Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží i společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Naši zbožní předkové říkávali, bez Božího požehnání, marné lidské naváhání, a měli pravdu. Ať se na nás, naši nebeští patronové, z nebe usmějí. Ta kaplička na hoře je svatého Floriána, svatého Urbana a svatého Vavřínce. To jsou ti tři nebeští pokrácové. Tak ať se na nás z nebe usmějí. Zpěvem srdenka.
u příležitosti zrekonstruování naší kapličky zasvěcené svatému Florianovi. Jsem tady vyškla takovou myšlenku, že by bylo vhodné, kdybychom se tady alespoň jednou ročně scházeli u nějaké příležitosti. Za své si to vzali vlastně místní organizace zahrádkářů, vinaři, kteří se té myšlenky chytili a v letošním roce asi v květnu přišli na pracovní poradu za zastupiteli obce, abychom dohromady nějak dali tady toto setkání, které se jsme společně nazvali Svatova vinecká neděle. A došli jsme na to, že bychom mohli udělat takovou malou soutěž našich hospodyněk v pečení koláčku. Takže tamhle pod tím přístřeškem jsou koláče na tácích, vedle toho jsou sklenice, mají stejné číslo. Takže bych vás žádala všetkých, abyste ochutnali koláčky. Jsou to koláče, které napekly zajecké spoluobčanky, nebo možná i spoluobčané, já nevím, kdo to přesně pekl. A chtěla bych, abyste vlastně ten koláček, z kterého tácu vám bude nejvíce chutnat, ohodnotili bombónem, který hodíte do té skleničky se stejným číslem.